Dobrý den, dnes se nedozvíte, kdy to Marian Jurečka konečně zabalí a jak zbavíme zemi těch protivných chudých lidí. Tohle jsou události Luďka Staňka bez Luďka Staňka, kde my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 5. února a Luděk Staněk je zase na dovolené, aby jsme se zase přesvědčili, že nám společně nechybí. A teď už pojďme na krátký přehled zpráv. Nájem platil pervitinem, dílera drog z Plzeňska dopadla policie. Ano, ekonomice se stále nedaří a lidé se tak vracejí ke směnnému obchodu. Jeden druhému poskytuje střechu nad hlavou a ten mu za to dopřává způsob, jak o ně co nejdříve přijít. Což je v pořádku, o něco znepokojivější je, jakým kurva fetem poslední měsíce vyplácíme naše ministry. Systém elektronických přihlášek selhal. Musíme se naučit pracovat s chybami, míní ministr Beck. Nemusíte. Musíte se naučit pracovat s kompasem, ministře, a přestat fetovat. Stanura podpoří výpovědi bez udání důvodu. No skvělý! Konečně budou mít ty produktivní členové naší společnosti rozvázané ruce, aby se zbavili těch líných pijavic, které hatí jejich kapitalistické plány. Bylo na čase a rozhodně... Pardon. Luďku? Co? Jak jako? Proč? Co se ti nelíbí na mém obličeji, nebo jak říkáš, ksichtu? Hele, můžeme nějak... To típno. Pardon, tak já prej... Asi půjdu. Někdy v našich životech i malé nepatrné drobnosti dovedou napáchat spoustu špatného. Vemte si třeba klíšťata. Nebo bakterie. Nebo takovou KDU ČSL. Ano, dnes se budeme bavit o lidovcích. Jak určitě víte, pod jejich veleknězem traktorů se v poslední době pořádně houpe židle. A i když už je slyšet praskat nožičky, zatím stále drží. Minulý týden si totiž strana odhlasovala, že Marian Jurečka ve funkci zůstává. 46 členů se za něj postavilo, 26 se vyjádřilo proti jeho setrvání ve funkci a dalších 12 se zdrželo hlasování. To je docela silná podpora v momentě, kdy se lidovci chystají volit hlavně členové strany a jejich rodiny. Volby by drtivě vyhrálo ANO, lidovci mají pod 3%. A i když chápeme, že by asi nebylo úplně politicky rozumné odvolat předsedu, který byl zatím ve všech volbách relativně úspěšný, jenom kvůli pár mediálním kauzám, ten božský klid, který v lidové straně panuje, je vážně docela podivný. Já jsem ve straně 25 let, já jsem za tu dobu slyšel spoustu komentátorů a komentářů i politologů, včetně toho, jak po roce 2010 už se lidovci nikdy zpátky do sněmovny nevrátí a jak už ta strana prostě nemá místo ve 20. či 21. století. Možná proto to tehdy byla pro mě s Pavlem Bělobrádkem o to větší motivace. Tak to je obdivuhodný. Jste kluci šikovný na jednu stranu, na druhou stranu. Posloucháte 25 let, že jste kokoti a nemáte tam co dělat a vytrvale nad tím máváte rukou. To může fakt jenom psychopat. Luděk je tady jak dlouho? 4-5 let? A všichni mu pořád říkáme, že stojí za hovno. A podívejte se, je pryč. A kdy bude pryč Marian Jurečka? Ale já to mám jasně nastaveno. Prostě kdyby se toto nedařilo otočit, tak prostě já bych na tom sjezdu už nešel kandidovat napřed, co to prostě nedává žádnou logiku. Tak to už bych si možná balil kufry. Ale nebudeme tady dělat předpovědi. V politice je možné úplně všechno. Třeba mají nastavené nějaké realistické cíle. Takže já jsem to pojmenoval i po tom jednání celostátní konference, kdy jsem jasně hovořil o tom, že pro nás je cíl získat 2 europoslance v evropských volbách. Říkal jsem, že chceme posílit v našem senátním klubu. Teď obhajujeme 2 senátory, jak já předpokládám, že dokážeme získat více senátního bodu a také zároveň, abychom udělali dobrý výsledek v krajských volbách, měli minimálně jednoho hejtmana. Nechcete si tu laťku nastavit někam, kam došáhnete, což bude někde třeba zhruba v půlce vejšky Patrika Nachera? Já nevím. Říct, že bude úspěch, když se vám třeba podaří vynést koš? Je třeba říct, že problémy KDU ČSL zdaleka nestojí jenom na nepopulárním předsedovi. Tu stranu už dlouho v očích mnoha definují dvě věci. Že nám odpírají zábavu, lidovci zasekli legalizaci marihuany a homosexuálům lidská práva. KDU ČSL cítí se milovaně. Tradiční hodnota, manželství má a musí i nadále mít zvláštní postavení. Smajlík, je to svazek ženy a muže. To je žůžový, že se cítíte milovaně. Nevím teda kým, ale to už je asi vedlejší. Tenhle ostře kritizovaný postoj lidovců by navíc asi fungoval, kdyby v něm ta strana měla fakt jasno a cílila opravdu na lidi, který zvrací uskrocený hory. Jakože takových u nás je pořád dost. Ale ne, tenhle pán je lidovec. Rodina je otázkou muže, ženy a dětí.
A tyhle ty věci, tyhle základní principy jsem přesvědčen, že KDU-ČSL musí hájit. A tenhle taky. Homosexuální páry mají mít všechna práva jako ti, kteří jsou v heterosexuálním páru. Nemůžete si v tom do prdele udělat jasno? Těžko říct, co teď lidovcům zbývá. Mají nějaký plán, kromě toho se víc modlit? Samozřejmě, že mají. Jak říká Láďa Hruška, když nemáte program, tak tam dejte populismus. Budeme se zaměřovat na to, abychom opravdu významně zastavili zneužívání dávek. Ano. Ministr sociálních věcí se rozhodl, že už tak nějak nebude úplně sociální, protože ty chudí zmrdi stejně jenom kradou. A nebesa se rozestoupila a ozvalo se hlasité Amen, bratři. Tahle populistická nota se v české politice objevuje pravidelně. A pravidelně na ní hraje SPD a před pár lety to mimochodem zkoušelo i ANO. Chci zastavit zneužívání dávek na sociální byty, říká premiér Babiš po návštěvě Ostravska. Aby taky ne, když si většina populace myslí úplně to samý. Téměř všichni Češi, 93%, si myslí, že dochází ke zneužívání sociálních dávek bez ohledu na to, o jaký typ jde. Rozhodně je o tom přesvědčeno 60% populace. Tak to je hezký, ale podle dostupných dat je to úplná ptáchovina. Ze všech průzkumů vyplývá, že dávky se moc zneužívat nedají a pokud ano, nejde o moc velký objem peněz. Tady ten graf ukazuje v červené barvě, kolik kontrola ukázala podvodů ve vyplácení dávek. Kontroly dávek v hmotné nouzi. A tak nějak si troufám tvrdit, že kdyby se podobně kontrolovalo zneužívání poslaneckých výhod, tak ten graf bude vypadat o dost hůř. Pokud se něco děje, tak lidi, kteří mají na dávky nárok, je často vůbec nečerpají, protože neví jak. Lidé si o dávky častěji vůbec neříkají. Podle expertních odhadů pobírá například příspěvek na bydlení asi jen 20% seniorských domácností, které na ně mají nárok. Takže by na místě bylo, já nevím, třeba spíš jejich zpřehlednění a zjednodušení, ono by se asi i méně kradlo. A je třeba říct, že přesně tohle má Jurečka v plánu. Zaměřit budeme fungovat na principu jedna rodina, jedna domácnost, rovná se jedna žádost, na základě toho jedno správní řízení a následně vyplacená podpora. To znamená... Což zní dobře, každý zjednodušení je vždycky fajn. Jenom tam cítím takový to, místo 4 pokusů máte jeden a jestli uděláte jednu malou chybku, nedostanete ani suchej rohlík zmrdi. Ale kdo ví, třeba to s námi ti lidovci opravdu myslí dobře. Pokud teda nejste teplý. Pokud jste teplý, tak... A dnešním Suprup, což je naše rubrika pro předplatitele na Hero Hero, se podíváme na příkoří studentů ve střední Evropě. A teď už jdeme na komentárium Luďka Staňka. Bez Luďka Staňka. Yellow Butterfly píše, poslední dobou je to tu náročné. Nafukovací penis? To se picnu. Lituji vaši kameramanku, pánové. Leze na vás předčasné jaro. Teď už je to víc než jasné. Co vy víte o naší kameramance? Třeba chce nafukovací penis. Ne, zbytečně podlíháte stereotypům o tom, že ženy nestojí o nafukovací penisy a muži je naopak. K čemu by muži chtěli nafukovací penisy? Se picnu. Akri Riha píše, Dildarium Tomáše Plhoně. Ano, to je projekt, na kterým pracuju, ale... Jak jste na to sakra přišel? To je tajný projekt. To zatím nikdo neví. Možná to budou muset změnit. Možná děláme anální kolikárium Tomáše Plhoně. Ha? Matyáš Friedrich 1638 píše, prosím na kolenou o soutěž jako alternativu erotického kalendáře kameramanky placen odběrateli za uvolňování fotek mladého Staňka. Matyáši Friedrichu, jsi si jistý, že víš, co chceš? Jakože my to můžeme udělat, samozřejmě. Já mám sbírku Luďkových fotek z mládí, když byl fakt mladý a potřeboval hodně peněz a byl dost zoufalý. Ale upřímně, kdybych vám nafotil anální otvory bezdomovců, tak na tom budete líp. Tohle nechcete. Tak to bylo pro dnešek všechno, děkujeme vám moc, sledujte náš kanál, odebírejte ho, nebo klikněte na jiný videa, který tady někde svítí, lajkujte všechno, co můžete na našem kanále, jinak ne, jinak to vůbec nepoužívejte tu funkci. A uvidíme se zítra s někým jiným a mějte se fajn.